Čus, já jsem Velká Sigma. Dneska budeme hrát zase Minecraft, je to zase série. A ještě se všimli, tak mám kruhatý, jakože webkameru, že mě vidíte, takhle všecko kruhaté. Jo, jsem to udělal nově a jdeme hrát. Jakože lidi mi přijde, že mě se spawnuje stále jen... Co? A já můžu, jen jsem zapnul. Mně se spawnuje stále ten jistý svět. Lag. A teď? Mně se lidi laguje celý telefon. A musím vás říct pravdu. Víte, kde je ta nepřítelkyně Mia? Kde má to logo? Jak to vám říct? Je to celý fake. Počkej, mě se seká. Mě se lidi seká celá obrazovka. Neseká, už jdeme. Už zase se... Utopíme se, musíme zemřít. Zemřít, zemřít, zemřít. Počkejte. Ne, proč jsem to jak debil udělal? Vy se asi ptáte, že proč? Oh my god. Lidi, vy se asi ptáte, že proč nejsem v mém studiu. Protože tam je věšťák. Jak to vám mám říct? Je tam věšťák. Prostě se tam nedá už dostat. Bude to takhle až do té doby, kdy se nebude dělat to studio. Teď se na něm ani vůbec nedělá. A když chcete, aby byl zase Roblox, protože teď jsem si asi oblíbil Minecraft, ale když chcete, aby byl Roblox, tak dejte tady 20 lajků. Jo, dejte tady 20 lajků a udělám zase Roblox. Vy se ptáte, že? Chodím do školy? Jo, chodím. Chodím do školy. Jak to říct? Chodím do školy. Jo, chodím do školy. Jako každý jiný a je to nuda. Extrémně. Jo, nuda je v škole. Jinak vy se jak máte? Hrozně? Já taky. Co? Ne, to vůbec nejde. Potřebuji 2 roky. Tuhle vesničku znám. Au. To mi nedáváte míč. Počkejte, musí se ohošat. A zatím se budeme bavit. Že vás zadusím. Haha. OK, sorry. Jdeme. Jakože, když udělám toho, toho je dobrý. Jdeme. Jsem tady pozbíral to Vojto Skonkskýho. Lidi, teď jdeme udělat ďábelské věci. Ještě teď budu tak rád, že až vypadní. Tak je takhle, takže musím to udělat totéž. Sní už, tak. Sní už, tak. Hní už, tak.
Hní už, hní. Dobre, tak. Hní už, jo. Hní už, hní už, hní už, hní už, hní. Jo. To hodím sám. Sorry. Haha. Sorry, už to nikdy nebudu dělat. A jakože kde je tady Iron Golem? Tady není žádný Iron Golem. Tak, nikdo nic neviděl, takže takhle a super. Vy se ptáte, že kolik mi je. Jako vůbec neptáte se, ale řeknu to. Mně je 1 rok. Prostě mě je 1 rok. A za rok mi budou 2 roky. Ne, mě je 9. Zase žu. Mně je 10, sorry. To nejde. Tak. Skáčnu či. No ještě jednou. Či. Hop i. Hop i. Prostě už mi to nebaví. Zdechni, zdechni. Čo když potom porejdu? To se nic nestane. Pau, pau, pau. Hni už, hni už. To nic nefunguje. Hni už, hni už. Co to bylo za zvuk? Chci tam podívat? Co to bylo? A po všechno těžím, já nic nedělám. Co mě to dělá? Co? To je nějaký pokletej, ne? Co když se stane, když udělám? Co je s tebou, kravičko, zdechni? Počkej, co? Aha, to je malý vesničany. Teď zdechneš, ty pokoté. Co mě zabije? Nikdo. Nevěřím na to. A ještě jsem vám lidi neřekl, o co to půjde. Co? Řekl, budeme hrát Minecraft. Ne, budeme vyvolávat. Že budeme dělat zlý činy, musíme najít nějakou postavu, entitu. Že budeme dělat zlý činy. Třeba otvoríme tohle, zničíme dveře. Musíme zničit dveře. Dělej! Kravo! Co? Co je za mnou? Nic. Aspoň, že tak. Já se tak bojím, že až. Lidi, už mě to tady nebaví. Co je tady? Co? Pošle mi kříž. Co tam je? Pošle mi kříž. Pošle mi kříž. Co to děláš?